nového videa. Možná jste už zaznamenali, že právě začíná plesová sezóna, takže jsem si pro vás připravila veškeré možné outfity, ve kterých můžete jít právě na ten maturitní ples. Ale nemůžu to být úplně tak rady, protože vám ukážu outfity, které mám doma já a už jsou staré některé i několik let, takže se jich možná nedohledáte. A možná bych vám taky mohla říct o svém maturitním plese. Jo, mimochodem právě včera. Mě napadlo tohle téma natočit, protože včera jsme byli právě na Práchově maturáku a musím říct, že to byl asi jeden z nejlepších maturitních plesů, na kterých jsem kdy byla. Dokonce nevím proč, já jsem se tam bavila mnohem víc. Fakt úplně suprově, třeba víc než na našem plese, ale mohlo to být šatama. Pak vám vysvětlím. Mohlo to být těma jako stresem, nervama, jo, ale prostě včera to bylo absolutně skvělý. Učala jsem si šaty, byly nádherný, to všechno uvidíte. Nevím, čím bych začala, možná teda tím, že můj maturitní ples byl před 2 lety. Ještě stále mám vzdušku, už nemám skleničku s penězma, už jsem to utratila. Maturant 2014 tam stojí. Nebudu lhát, největší problém vždycky pro holky na svůj vlastní maturák je zkrátka sehnat si šaty. Chcete samozřejmě ty nejhezčí, které budou nejhezčí pro vás hlavně. No a mně se to tak nějak před loni jako zvrtlo, že jsem nakonec skončila u svatebních šatů. Ale fakt, takže jsem si půjčila zkrátka bílé svatební šaty. V tu chvíli se mi fakt líbily, byly takový bohémský styl, trošku, no. Teďkonc, když se koukám zpětně na fotky, nebo tak jako ne, už z toho nejsem úplně tak nadšená, ale to asi každý by rok od roku jako mění. Měla jsem nástup na písničku Don't You Worry Child. V tu chvíli to byla moje nejoblíbenější. Můj brácha trochu natočil nějaký slabší záznam, ale aspoň něco z toho mám. Ať si myslím, že něco dokážeš, nedokážeš, pokaždé budeš mít pravdu. Dominika Novákova! A samozřejmě několik fotek, tak něco pustím. To je asi to nejhlavnější o mém maturitním plese. Včera měl právě brácha maturák a já jsem si opět řekla, hele, tak já si teďkonc dojdu půjčit šaty, protože už nikdy si asi půjčovat nebudu. A našla jsem absolutně krásný, který mi hned padly do oka, jsem chtěla trošku něčím extravagantní. Tak, toto jsou oni. To je super, co, ten prček. A já teda myslím, že teďkonc bych vám mohla ukázat své šaty, ve kterých můžete jít na maturitní ples. Nebo já, ve kterých můžu jít na maturitní ples. Třeba jedny tam mám 5 let, takže to je nastřádaný poctivě. Ty podpatky, které nosím v těchto videích, kde předvádím ty šaty, tak ty jsem přesně měla právě na tom svém maturitním plese v těch bílých šatech. Ty úplně první bílé šaty, ty jsem koupila v New Yorku. V těch jsem byla opravdu vždycky jenom na maturáku nějaký. Třpitkaté béžové šaty, takové hodně bílý mi přijdou, tak v těch jsem normálně nebyla ještě nikdy. Černobílé upnuté šaty, tak jsme natáčeli maturitní video. Téma kabaret. Šatech, to jsem koupila v Praze, zase v nějakém botiku, vůbec nevím, jak se jmenoval. A těch jsem chodila i do školy. No, růžové šaty, takový ty barbínkovský, tak ty jsem měla právě na natáčení halloweenského tutoriálu na Barbínu. Černé
šaty, to jsem koupila, to bylo hrozně stále nějakých jenom 150 korun. Moje asi nejoblíbenější modrý šaty s tím rozparkem, nebo jak se to řekne, tak ty jsme koupili v Chorvatsku. A měla jsem je třeba na naší modní přehlídce s Anet Krubnerovou, co jsme měli naší značky My Hair Swan. Další bílé šaty, ty jsem koupila opět nějaký butik, prostě butik bez jména, co si vůbec neznám, nepamatuju. Ještě jsem měla černobílé šaty s kruhovým výstřem na zádech. Tak, ty jsem dostala k recenzi od jednoho e-shopu, ty jsou fakt luxusní. Tak já doufám, že i přesto se vám video líbilo. Velice ráda vás pozvu do budoucna na svoje další video. Výborné, výborné. Tak jo, tak se uvidíme u dalšího videa, jak jsem již řekla. Ahoj!